Co je fotokatalýza? Fotokatalýza je proces chemického rozkladu látek od slova foto a katalýza. To znamená potřebu katalyzátor. V našem případě je to oxid titaničitý. A druhá věc potřebu foto, to znamená potřebu světlo, v tomhle případě UVA světlo, potřebu tu kinetickou energii toho fotonu. Jak fotokatalýza čistí vzduch? Základem FNáčelu je krystal oxidu titaničitého. Dopadá UVA světlo, to znamená foton z UVA záření, tou kinetikou vyrazí z toho krystalu volný elektron. Ten okamžitě s něčím zareaguje, z pravidla s kyslíkem, protože kyslík je vysoce reaktivní a vytváří anion, to znamená záporně nabitý tzv. Superoxid kyslíku. Ten je vysoce reaktivní, to znamená, on okamžitě hledá nějakou organickou nebo anorganickou sloučeninu, kterou by rozbil, které to prostě napálí. Je to tzv. Volný radikál. Takže máme tady záporně nabitý superoxidant, který je volný radikál a poletuje a ničí vše živé. V tomto případě smrady, zápachy, víry, bakterie, covid, houby, jo, tohle všechno ničí. Ale pak to ještě zbyl, ten krystal toho oxidu titaničitého, kterému jsme zebrali jeden elektron, takže se stává kladně nabitý. Ze vzduchu si přidáme vlhkost, to znamená molekulu vody, a zebere elektron. Tím se z vody stává opět radikál, v tomhle případě hydroxyl takzvaný, který má úplně stejnou reakční schopnost jako ten záporný oxidant. To znamená, jde po všem živém, je vysoce reaktivní. To znamená, na tom povrchu, pod tím nanonátěrem, je taková kaše, takový guláš, taková válečná zóna, kde vznikají dopadajícími elektrony volné radikály, ať už je to záporně nabitý superoxidant nebo kladně nabitý hydroxyl, které prostě likvidují všechno živé. Ale co je nejdůležitější? Tím, že napadají všechny organické a neorganické molekuly, což je zápach, chemické látky, to znamená jakýkoliv přivaření, viry, bakterie, houby, jo, vám nemůže potom v životě vzniknout v bytě žádná houba nebo plísen, protože to všechno ten nanolátěr zlikviduje.